Dobrý den. Dobrý den. Tak už jste to vymysleli. Ještě nejsme zcela rozhodnuti, ale už se to rýsuje. A teď jo, jak to jednou vytesáte, tak už to nezměníte, že jo? Dáme zase fialky. Ale buďte tak laskavá. Fialová jako barva pokory. Dneska jste vozem? Želbou, ano. Nakonec to máte lepší, že jo? No to ano, jako prostředek pohybu je to vynikající. Tak to máme, 68 korun. Koukám, že cena stoupá úměrně létům. To víte, fialky v Čechách téměř nenaleznete. Tyhle pro vás přijeli až z Holandska. Krásná země, krásná, ale více jí sluší tulipány. Ale ty by vám brzo zvadly. Tak jako vadne na ně. Ale pane Karel... Tak to nechte za 70. Děkuji pěkně. I vám poděkování náleží. Pěkného dne přeji. Děkuji a nashledanou. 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 Dobrý den. Dobrý den. Jednu růži bílou. Bílou? To se přece nehodí, ne? Překvapuje mě, že jste si ještě nezvykla. Bílou. A teď jo. Já jenom, že to lidi máte. To víte. Bílá. No bílá. Jako nevinnost. No právě. Váš otec za sebou zanechal spoustu potomstva, ne? Což mu na jeho nevinnosti nic neubral. A dejte mi tři. Tak to máme, 180 korun. Děkuju. To ne, děkuju. Taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Ahoj, Karle. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Janičko. Se fialky. Jedy udeká fialky. To je morbidní. No co, sloužil vlasti. A mě prosím vás nebíneček. Zase růže. Tak. Vy to máte 120 korun a vy 250. Dnes jsem koupila tři. Číslo vítězství. Děkuju pěkně. Ale vítězové mývají jedničku. Děkuji a nashledanou. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. Naschle. Naschle danou. Když řeknete naschle, nedává to smysl. Hlavně, že ty tvoje karafiáty dávají smysl, vy. Prosím tě, pojď. No, ale Aničko. To je familie. Na zdarve, spolek. Oj, Baruško, jak se máš? No, mě ses nezeptal, jak se mám. Ahoj, ahoj. Mě taky ne. Ahoj, Žofínko, ale Aničko, jak se máte? Tak jak pak to dneska naaranžujou? Karlíčku, zase fialky. Ale vždyť víte, že měl rád. Prosím tě, je vždycky tak maximálně pochcal. Žofie, jak to mluvíš v takových místech? Snad víte, že zkoušel experiment, že když se smíchají minimálně tři barvy, vznikne hnědá. Co to tam dneska melo? Stejně nás slyší na nejvýš tak prodavačka. Myslím, že větší magory ještě nezažila. Nech tě z klidu nevyvedou soudy lidské. Tak pojďte, jak to máme za sebou. No, tak jakou dneska zpíváme? Kupovala karafiáty, tak možná kačušu. To jsou boží bojovníci. A kolik máš, jo? No tak, to jí nedovolej kouřit u hrobu. Tam s něj plápola tak maximálně svíčky. Žofie, tak snad jsme ti už vysvětlili, že tady kouřit nemůžeš. Ale vždyť já vím. Mám ten kalich až ve sporu, no. To je pěta. Já se to naučím.
A pozor, nezapomeňte, že akcie stoupají. Dneska si dávají na čas. A dneska ta lišnická. Tak paní Přichodilová, prosím vás, dnes tož jsou boží bojovníci. Jo, už to mám nachystaný. Jsme připraveni, můžeme. Tak můžem. Tak to neudělal z matiky. No jasně, že se mu nevynadala, ale roztrhla by ho kluka. Ale jo, to jo, vždyť já vím, že má jenom jméno. Svobodná matka a tak dále. Ale vždyť to si mi už říkal. Ale jo, vždyť já vím. Vysoká, to letos nepočítej, bude makat, já už to sama neutáhnu. Cože, rok jazykovka, no to určitě. Pojede do Anglie, dělat oper, utírat miminům zadky. Ať taky vyučíme životné. To máš pravdu, a nebo do důchoďáků. Tam se vlastně zadky utírají taky, co? Cože? Že se naučí blbej přízvu? Ale tak hold obě věkový kategorie bez zubů šišlajno. Ale tak ono to nějak bude. To víš, že to zvládnu, ale teďka už musím letět. Tak ahoj. Thank you.
Ne, vidíš to, ale... Tak ti nevím, oče, jestli je to dobrá volba, si sednu k tobě. V prvním dějství šustila bulbůnama. Ve druhém se smála tak, až jí byly vidět plomby na osmičce. Ve třetím smrkala na hlas. A ve čtvrté mě plácla do stehna, že se prý výborně baví. A na druhou stranu, tatínku, zase mě přitáhla malinkou zemi. Taky se mi vedle ní dobře týchá. Já vím, že to není žádný, poslouchej. Já vím, že to není žádný moudro, ale hodná je. Tak co myslíš? Kdo mi porád? Nečíš, no. A ty. Ti tě poslechnu. No. Ahoj, tati.